Strana 4, cvičení 6, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Takže budeme všechno procvičovat na takových krátkých slovních úlohách, ale víte co? Já vám to počítat nebudu. Vy si to vypočítáte sami, ale přečteme si to a trošku vám napovím. Takže u toho Ačka. Jirka měl 316 korun a Petr měl 250 3 koruny. Dohromady měli, takže když chci dohromady, tak jeden a ten druhý, čili co já budu? Ano, budeme sčítat. Eliška měla 358 korun a utratila 29 korun, zbylo jí. Takže když utrácela a my se ptáme, kolik jí zbylo, utratila. Paní pokladní ty paníze dala, takže jí ubyli, budeme odčítat. Pavel měl 438 euro a nadovolené utratil 200 euro. Z Bylomu, no tak to je něco podobného jako ta Eliška. Šel někde, kou, něco kupoval, čili utratil. U mu musíme těch 200 eur ubrat. Budeme odčítat. Lucka na utratila za nákupy 125 euro a 24 euro. Celkem utratila. Aha. Takže tady dáváme dohromady útraty, abychom věděli, kolik utratila celkem. Čili my ty jednotlivé útraty musíme sečíst. Tak, tohle byla velká nápověda. Vy si můžete teďka na papír vypočítat všechny příklady, přerušit video a za chvíli vám ukážu řešení. Tak, vypnu teď. Výborně, takže všechno vypočítáno. Tak. Ano, tady jsme sčítali a vyšlo nám 569 korun. Dohromady měli tady Elišce zbylo. Ano, odečetli jste tu její útratu 329 korun. Pavlovi jste odečetli těch 200 euro a zbylo mu 238. A Lucka dohromady utratila, když jsme ty obě dvě útraty sečetli, 149 euro. Máte to tak? Paráda. Takže Všechno procvičeno i na slovních úlohách, tak já si myslím, že takovýhle typ pamětného sčítání a odčítání dokážete používat.